Teď. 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 To se ním řadí. Hej, kam jdeš? Pojď do prostě, nechoď do kraje pořád. Nesahy na ose. Má být přesně to, tam potřebuješ tu práci. Ale že bylo předtím víš, nebo úplně... No, však super, však takhle mám ten bez výpadu. Super, to je super. Perfektní je to. Tohle jí nenech řešit, víš do hlavy. Tak a dobře, jsem dal. Hej, když přivádí ovcí, se nechce otlačit pryč. Oni se přitlačí dole, jde z strany. Když na něho houkne, dostane se na vnější stranu, když se najednou zarazí, dostane se na vnější stranu a pak ho máš chválit, že mě přivádí. Jo, jo. Ne, já bych vždycky přivedl ovce. Tak je pes, výborně, to je ono. Pochválíme to ovce, jo? Dobře, výborně. A už jí odešla psychika úplně, jo, teďka. A, GP, super, to je ono.